Ty vole, chci mě už, vole! Je první jméno zadat. Myslíte, že tam mám to na 1v1? Hej, já bych ho mohl dát, ne? Kamo, ty jsi tak mrtvej. Počkej, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pojď! No jo, děkuji ti. Já nepotřebuju ani ty rakety. Víte, jak je například hurikán úsporný na vaši manu? Podívej, já prostě mám ten AOE damage. Já nepotřebuju používat už ani to kvéčko. Prostě až tak je to výhodný skupovat hurikán na Jinx. Prostě mám úplně stejný efekt bez toho, abych vejsnul 20 many za každý auto a tak. Víte, jaký to je? Když dáte třeba dva auta, už 40 many, 60 a to se furt na sebe načítá. A prostě potom už jsi nestáří, dostaneš se do dluhu a prostě jsi v prdeli. Ale když si koupíš hurikán, tak ten ti všechno úplně jistí. AOE damage za nulový poplatky. Názor. Oh shit! To jsem, takže! Budeme hlasovat, jo? Takže kdo je pro to, aby jsme killnuli Vedryho? Řekne já. Já! Krumpáčem! Ne! Vedry! Je to jasný! Já jsem věděl, že jsi to věděl, kámo! Ty vole, pojď! Ty pičo, jdem. Jdem lidi. The dream, make it alive. Let's go! Oh. Ty vole, do prdele, já jsem se taky strašil jako! Ty vole, to je taková sračka ta na mi. Já tak nesnáším, kámo. Já tak kurva nesnáším tohohle čempiona. Kvas, tak já tě mám pod rádem, jo, promiň, když tady tohle dělám. Já tě pak mám rád, tři. Wow. Paxi? No. Hej, chtěl jsem za ně něco zeptat. Pojdej. Před spám kapadík. Kunda zase jde po mně, vidíte to? Já musím zabít. Je můj Benta, ty hajzle! Pojď ke mně, ty čupko jedna. Pojď k mamince! Všichni, do kterých můžu, do všechny targety, po kterým chci jít, tak nemají prostě žádný defitemy. Já si musím dát bacha. Je fakt, myslíš? OK, takhle mě to bere za tu Evelyn, mě to nevadí. Já jsem byl na nově, už po druhé, kámo. Už po druhé životě jsem byl na nově. Já jsem tam vlastně pořád. Byl jsem tam na dvě vteřiny. To je něco jako při sexu, co? Ne. Prosím, nechte mě na pokoji. Proč jo, nechně? Jo, nezabij mě, prosím! Ježíši ty vole, pojď! Ne, vypni mě! Holy shit, já jsem to fakt přežil! To je jako je, zválcuješ jak nějaký parní válec? Ono to vybuchuje! Ty vole, Šivano, hlavně všechny sem natáhni teďka! Prostě, já ti musím za to... Ok, Alika, ještě musím si tohle píš... Ach jo... Děkuji Nautilusi za... Zdechněte, všichni do prdele běžte. Oh my god, jak jsem to do prdele přežil! Pojď! Zdechni! Zdechni! What the fuck?
OK. Nevím, čím to je, ale mám furt vnitřní pocit, že bych tohle auto byl schopen i prodat na bazaru, jo? Že v takovém stavu se tam auta i prodávají. Víte, ještě po to, jak to budu prodat na tom bazaru, tak ještě po to píšu stav, dvojtečka, nebouraný. Jo, tak nějak, to dej, tipo, ale to je nic, kámo, to máš za odměnu, to je dobrá. To je nejlepší challenge, co můžeš dostat. Tohle byl špatný. Ale dělej. Já to nechci. Drž hubu a žer. Dej si, ty vole. Máš to hromadu v sodíku. Dej si, no jo, to je vončo, a pořád jen spolikej. Ne, ne, ať si dá, ať si dá. Jo, tak jo. Ať si dá. A jo. To mu ještě zhorší tohle. Měl si se brečet, ty pičo. No počkej, kam jdeš? Kam jdeš? Nebo vlastně já můžu točit, vole. Ne. Můžu točit. Ty vole. Já tě nesnáším. Narvi ho do zdi. Ježíš. Zase žral, no. Brzeno, vidíš ji tam? Nevidím nic! Čokoládovou, pojď! Ještě, to jsou dva kopečky! Kde ten třetí? Třetí kopeček, dělej! Já se pojď snažím, kurva, drát! Drej, ať tě nestratí, tak jde spadlo na zem. Dobrý, jde spadli. Spolknout, jo, herdě, prostě do píči! Nemusíš na mě! To už je po druhý, co jsem dneska úplně durk do háje! Já jsem to vyhrál. Ty vole, já nemám flash. Další! Na to nestačí! Ty pičo, prostě to vzdej! Hej, na mi neser! Kámo! Hej, kámo, tohle už je trapný, ne? Vidíš. Ozi, víš na co je čas? Jak dělá vláček? Ne. Jak dělá vláček? Jo, takhle exhaust. Ne! Takový fail nakonec. Já jsem myslel, že mám Ečko, ale nemám. OK. Já pak si tobě nevěřím taky asi. What? Ty pičo jedna! Ty jsi takový hajzl! Já tě tak nesnáším! Já tě tak nesnáším, kámo! Můj nejlepší youtuberi jsou Datil a Matěj a myslím si o nich, že jsou dobří youtuberi. Oh! Já s tím souhlasím, já taky myslím, že Datil a Matěj jsou super. Pojď, já tě zpiju! Ne, já tě držím! Ne, to si děláš prdel. Tanio tam! A jo, on ještě neumí tak našel. Ty vole. Oh, nemůžeš ani použít ultinu, co? To je blbý, pojď. Teď přijde ten finálový Hurricane Hype. Ty pičo. No pojď, pojď! Kde je můj Penta? Kde seš ty, pojď pana pičo? Ty máš ještě tolik životů! Co těla do prdla ta hry? Ne! Jo! Je tam! Hele, hele, jak na tebe kouká krasavice. Ukazuj ty zvře. Jo, to je ono! Pěkně! Wow! Bych měl na sobě divokou růži, kamo, to bylo přesně pod oko, ta růže, počkat, já nebudu tady nadále rozvíjet, počkat, uvidíte, takhle to bude, takhle, a já bohužel nemám zelenou, tak tady budeš mět takhle, jo, modrou, modrá je wild, jo, obecně modrá je super, hele, to si ti bude líbit, kamo, tohle bude dobrý, bold move, nice, to neznamená možná nic pozitivního, že? Ok guys, teďka musí přijít ten finálový snipe, se zavřenýma očima, podívej, nedívám se. Jenom dvě jsem ztratil, to je za to Jirku. No. Dík. Aha, stál to. Really nigga? Čupko jedna! What the fuck? To byl zase Herdin? Ne, tady, tohle. Oho! Jebak si. Sejvni. Já mačkám, ty hajzle!